Poslouchej, Marine, vím, že jsi vždycky byla holkou pro katastrofu. To je tak hustý! Ale je mi jasný, že jsi ho sledovala. Sledovala? Ovšem, určitě si myslím, že jsi zamilovaná do Adriana. Je opravdu zvláštní. Tohoto léta? Co se to děje? Zjistíte, jak to všechno začalo. Ty jsi ta vyvolená. Osud světa je ve tvých rukou. Úplně jsem zapomněla, jak tohle může být hlasité. A ty jsi co? Vodní meloun? Můžeš to zopakovat? Celosvětový fenomén. Řešením je chaos. Spálím svět na uhel. Se konečně dostává na velké plátna kin. Oba musíte porazit Lishaya. Musíte proti němu bojovat společně. Jsem připraven bojovat. Utíkej! A jdeme na to. Jsi v pořádku? Společně jsme neporazitelní. Adrian je ten, koho miluji, ne černý kocour. Kdo jsi, Beruško? Potřebuješ pomoc? Ale kdo jsou ty dva hrdinové? Získám Mirákula, Beruška a černého kocoura. Pozelá Beruška a kocour ve filmu. Jsem rád, že je Marinette doma. Tati, mami, ale ne, jdu pozdě na večeři. Již brzy.